8. září se v Ústí nad Labem uskutečnil World Music Festival Barevná planeta. Jednalo se o celodenní multietnický festival na Mírovém náměstí a večerní afterparty, která pokračovala do mnoha klubů po celém městě. Festival je vyvrcholením celoroční práce nevládní neziskové organizace Poradna pro integraci. Poradna pro integraci pořádá festival Barevná planeta na podporu integrace cizinců v České republice a v podstatě je to akce, jejímž účelem je pozvat sem ty cizince, aby mohli nějakým způsobem ukázat svoji kulturu, ukázat svoje výrobky, ukázat svoje umění a my, abychom ho prostřednictvím toho festivalu ukázali dalším lidem. Celý den se na dvou scénách konalo mnoho koncertů, kde jste mohli slyšet Santiago Ferreira Band z Brazílie, dračí tance z Vietnamu nebo zpěváka reggae z Kenny Firesona. Chloubou organizátorů jsou potom etnostánky, kde můžete ochutnat národní jídla. Včera i dneska byly divadla a vlastně hodně velkou, jako velký akcent dáváme na ty stánky těch cizinců, protože to je jakoby stěžejní věc, kde oni si můžou třeba přivydělat nějaký peníze, ukázat ty výrobky a nabídnout ochutnávky jídel. Hudební etnofestival Barevná planeta vznikl v Ústí nad Labem v roce 1999 a od té doby má mnoho zájemců a fanoušků, kteří se sem vrací na každý ročník. Bylo to tu super! Nám se líbily všechny kapely a je to tady skvělý, mají tady dobrý stánky a je tady všechno hezký. Další festival na podporu etnických menšin nás čeká zase za rok, ale Ústí nad Labem můžete navštívit již tento víkend, kde se 15. září uskuteční rozloučení s prázdninami a nepohádková zoo.